Třetí stížnost, kterou jsme dnes odeslali ústavnímu soudu, se týká zrušení takzvané karenční doby u nemocenské. Jak jistě víte, vláda Mirka Topolánka zrušila výplatu nemocenské v prvních třech dnech nemoci, a to takže zcela. My jsme tuto věc napadli ústavního soudu. Ústavní soud naší stížnosti vyhověl a karenční dobu již v roce 2008 zrušil, ale učinil tak v tehdy platném zákoně o nemocenském pojištění z roku 1956. Parlament tehdy na ten nález ústavního soudu reagoval tak, že opět dočasně tuto lhůtu obnovil a pak následně opět byla zrušena. My se domníváme, že by ústavní soud měl postupovat kontinuálně v souladu se svými předchozími názory, a znovu tedy navrhujeme ve stávajícím platném zákoně o nemocenském pojištění, aby karenční lhůta 3 dnů byla zrušena. Jsme přesvědčeni o tom, že na základě ústavy má občan, který je neschopný práce z důvodu nemoci, nárok na hmotné zabezpečení během celé nemoci. To znamená, domníváme se, že není v souladu s ústavou a listinou základních práv a svobod, aby v prvních 3 dnech nemoci neměl pojištěnec, občan, právo na vůbec žádnou dávku nemocenského pojištění. Čili to je třetí stížnost, kterou jsme dnes odeslali ústavnímu soudu. Děkuji.